Dobrý den dámy a pánové, mé jméno je Huňáč a v dnešním videu se podíváme na podvod prvního vydělávajícího hráče. Tak pojďme na to. Americká organizace Twin Galaxies, se kterou jsem vás již v minulosti seznamoval, takže kdo sleduje veškerá má videa, nebo alespoň většinu mých videí, tak pravděpodobně ví, o čem je řeč. Ale pro ujasnění rychlé vysvětlení. Tato společnost se zabývá sledováním a ověřováním herních rekordů, ale zhruba před rokem zrušila všechny rekordy dosažené Toddem Rogersem. A proč tomu tak bylo? Todd Rogers je známý jako první člověk na světě, který si kdy vydělával hraním videoher. Byl držitelem mnoha rekordů v klasických arkádových hrách. Je uveden v Guinnessově knize rekordů a sám se dokonce se vší skromností jmenoval králem videoher. Jenže nyní je z něj v hráčských kruzích nepřítel číslo jedna a místo rekordů mu zbyla jen obrovská ostuda. A může za to právě jeho záznam v Guinnessově knize rekordů, kde je Rogers zapsaný jako autor nejdéle nepřekonaného rekordu v počítačové hře. V roce 1982 se mu v Dragstru, který simuluje závody rychlých vozítek na krátké trati, podařilo zajet čas 5:51 sekundy a ten se do té doby nikomu nepodařilo trumfnout. To na řadu soutěživých hráčů samozřejmě působí jako červený hadr na býka. Nicméně navzdory obrovskému množství vyzývatelů rekord odolával více než 35 let. Jenže nedávno se ukázalo, že se tento čas nikomu překonat ani nemohlo podařit. Rekord je totiž podle všeho podvodný a nebylo možné jej dosáhnout legitimními prostředky. Speedrunner Eric Omnigamer Koziel po nekonečné řadě pokusů zajel čas 5,55 sekundy. A jelikož si byl takřka jistý, že už to lépe ani nejde, podrobil hru pečlivé analýze. Pomocí software nástrojů se mu povedlo najít ten nejoptimálnější průchod hrou a zjistil, že čas 5,57 sekundy je opravdu naprosté maximum, čeho lze dosáhnout. Po dlouhém dokazování nakonec stránka Twin Galaxies, která se zabývá sledováním a ověřováním herních výsledků, uznala, že jde o podvod a Rogersův dlouholetý rekord smazala. Jenže tento incident samozřejmě vzbudil otázku. Pokud Rogers podváděl jednou, není možné, aby byl nepoctivý ještě některý z mnoha jeho zaevidovaných rekordů? A tak se herní detektiv, vystupující na YouTube pod přezdívku Apollo Legend, pustil do pátrání. Jehož závěry aktuálně otřásají nejen speedrunnerskou komunitou. No mimochodem, když se nad tím tak trochu pozastavíme, závodit v 35 let staré hře může připadat mnoha lidem šílené, ale Guinnessova kniha rekordů je plná daleko šílenějších disciplín. Tak třeba Američan Kevin Shelley je držitelem rekordů v rozbíjení dřevěných záchodových sedátek hlavou za minutu. Zvládl jich 46. Další Američan Paul Prado dokázal nosem vysmrknout marshmallow na délku 5,46 metrů. Ital Silvio Saba si během minuty připnul na obličej 51 kolíčků. A Manoj Kumar Maharana z Indie si do pusy nadspal 459 brček. Ale to je jen taková menší odbočka, vraťme se zpátky k tématu. Zvláštní je, že podle Apollových slov to ani nedalo příliš práce. Některé z těchto rekordů jsou totiž více než sporné, už na první pohled. Například ve hře Donkey Kong Rogers údajně nazbíral přesně 15 milionů bodů, zatímco druhý hráč v pořadí nedokázal nazbírat ani milion. Že by byl Rogers opravdu o tolik lepší? Teoreticky to možné ještě je. Za to skóre 1698 bodů ve hře Webbit je prokazatelný nesmysl. Nejenže se v ní body sbírají pouze po 5, ale při dosažení hranice 1300 bodů hra končí. Jakékoliv větší skóre je prostě evidentní lež. A to je jen vrchol ledovce. Rekordy z her Galaga, Centipede, Cosmic Arc a mnohých dalších také nevypadají příliš důvěryhodně. Jenže jak je to možné, že prestižní organizace Twin Galaxies, která je oficiálním dodavatelem výsledků pro Guinnessovu knihu rekordů, něco takového neodhalila už dříve? Vzhledem k malému rozšíření v záznamové techniky v 80. letech, tehdy stačilo, aby u rekordů byl některý z oficiálních rozhodčí. Jenže mužem, který ověřil drtivou většinu Rogersových rekordů, je Ronald Corcoran. O jehož důvěryhodnosti asi nejvíce vypovídá fakt, že si aktuálně odpikává 30-letý trest za sexuální zneužití nezletilé. Je to hodně cynické, ale touto skutečností se Rogers nyní hájí. Většina dochovaných důkazů o jeho rekordech prý byla nahrána na videokameru, jenže ta se prý během policejního vyšetřování ztratila. Aby toho nebylo málo, Rogers byl obviněn i z toho, že si některé výsledky do databáze rekordů napsal sám. To sice přiznal, ale jelikož to prý udělal jen jednou, nějak jim neohrozil celkovou věrohodnost výsledků. Na základě youtuberova videa, které během pár dnů nazbíralo přes 1,5 milionu zhlédnutí, stránka Twin Galaxies kapitulovala a všechny Rogersovy rekordy označila jako neplatné. On sám však trvá na své nevině a stále se najde dost lidí, kteří mu vyjadřují podporu. No a co vy dámy a pánové, co si o této kauze myslíte vy? Napište mi to prosím dolů do komentářů. Rozjeďte tam
nějakou diskuzi, měl rád si to pročtu a třeba se i zapojím. Dámy a pánové, mám na vás ještě jednu malou prosbu. Sdílejte prosím tohle video, ať se o největším cheaterovi v historii videoher dozví co nejvíce lidí. Sdílejte to svým kamarádům na sociálních sítích, posílejte jim to do zpráv, sdílejte to na zeď. Budu moc rád, když tohle video budete sdílet a dozví se o této kauze co nejvíce lidí. Také nezapomeňte, že každé pondělí, středu a neděli streamuji zhruba od 8 hodin zde na YouTube a pak se přesouváme zhruba za hodinu a půl na Twitch. Takže doufám, že se tam zapojíte. Tohle už je všechno, dámy a pánové. Budu moc rád, když video budete lajkovat. Pro podobná videa budete můj kanál odebírat a se s vámi pro dnešek loučím. Mějte se a zatím ahoj.